Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tou kartou chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí blíženci, tady zrozenci od 20. června do 16. července. Pojďme se podívat do karet. O čem to v tom roce 2021 máte? Jste napjatý? Nebo už máte dojem, že všechno víte? No, kdo ví, to se ozřejmí. Někdo vám udělá čáru přes rozpočet. V roce 2021. S čím jste teda jako nepočítali? Protože jste ho podcenili. Podcenili jste jeho vliv, jeho schopnosti, jeho intelekt. Přecenili jste sami sebe, přirozeně. Protože v rámci toho srovnávání jste si byli schopni připustit jenom to, že jste si rovnocenní, ale nejste. Proto vám ten druhý dělá čáru přes rozpočet. Což je škoda. Bejvalo by se dalo tomu předejít. Pro mnohý blížence je tady vylifrování z firmy třeba například. Jo? Třeba z pozice nevím, spolumajitele nebo z pozice partnera nebo z pozice rovnocenného. Najednou jste vyšachovaní ze hry. Ale chodí mi, že to tady je i vztaženo k rodině. Doteďka jste měli nějaký práva a najednou je nemáte, protože jste podcenili radu starších, řekněme. A možná jste měli pocit, že už vás nekontrolujou, nebo že už vás jako, že už máte svoje jistý. Takže v každém případě tady blíženci dostávají jako na frak, což bolí přirozeně. Ale ono to má jako dobrý dopad na vás, protože si srovnáte svoje věci, srovnáte si svoje priority a přestanete se míchat do věcí, do kterých vám nic není. A šťastnou vaší hvězdou bude uvědomění, že se nemusíte jako být spát všude. Že můžete v klidu být tam, kam patříte. Ale tady to není jako, že to je špatně. Tady to je jako, že to je dobře. To uvědomění, že já nemusím
nemusím tohle, nemusím tamto, já můžu být sám sebou, já můžu žít takhle, já můžu žít jakkoliv. Což pak vyčistí jako nedorozumění. Nedorozumění v tom smyslu, že byste mohli zazlívat těm, co vás vylifrovali, že to udělali, ale vlastně je tam pochopení. A chodí mi, že se někde zlomí kolo karmy, ale my víme, prázdné dveře, nemáme do toho vědět. A někde se zlomí to kolo karmy a vy budete najednou jako free. Což může být jako hodně těžký pro ty, kteří se snaží všechno kontrolovat. Co dál? Takhle, podíváme se do tarotu. Tady ta první karta vlastně hovoří o tom, že nedokážete pochopit, jak to říct, nevím, proč mi tam chodí teď Dům z karet, ten seriál, něco nedokážete pochopit v celé šíři a to je to, co vám podrazí ty nohy. Pak ale přichází fáze jako kontemplace, ze který se pak zvedám, což je hodně zajímavý, protože když nic jinýho, tak tyhle ty dvě karty v tarotu pana Rohlíčka patří prostě vedle sebe. Tady máme strom bodhi, mahabodhi chrámu, u mahabodhi chrámu. To je jako, že jsem tam, kde mám být, a dělám to, co dělat mám. A to je to, k čemu mě to přivede. Já neříkám, že pojedete do Indie, ale chci říct, že to, co k sobě má být spojeno, spojeno bude. Tam, kde máte být, tam budete. Ale jde to přes ten pokles. Protože jste se přecenili. Nabídky tam určitě nějaké budou, pracovní a tak. Týká se to hlavně práce, týká se to odpočinku a odseknutí, to je to, co jsem říkal. Je tady stranění se společnosti. Hraje tady roli osud. Pan Rohlíček čeká, než strom bodhi naplní kalichy. Osud je naplní. Inspirace nakonec přijde. Hovoří se o vás. A pak tu je už ten čistý záměr. Konečně jste se k němu dopracovali. A ano, s největší pravděpodobností se berete saky paky a někam odjedete. Možná i do zahraničí, pokud tomu situace nebude zabraňovat. Víte, jak to myslím. A v každém případě je tu kariérní posun. A ten kariérní posun nemusí být nutně nahoru, ale k vnitřní spokojenosti, klidu a harmonii. Tak, do jakého procesu vy vstoupíte v roce 2021? Jiná energie. Já bych řekl, že to je přesný.
jiná energie v této sadě karet představuje skutečně ne mou energii, ne mnou poznanou energii, ale zcela novou, což může být ta nová práce, nová pozice, nové místo k životu. Jiná energie mě začne léčit a uvádět do souladu se svou duší. To je váš proces v roce 2021. Trošku mi to připomíná vypláznutý jazyk. Asi budete taky brát čínskou medicínu. Tak jo. Takhle. Nás zase někdy.